spolu s Pavlem Utratou a Jardou Chvátalem jsme se rozhodli, že uděláme takový pro kemp pro amatérské hráče. A kdy vidíme, že ty amatéři chtějí hrát ten hokej, tak jsme si řekli, že jim ukážeme, jak to funguje v tom profesionálním hokeji, aspoň takový ten náznak, aby se cítili jeden ten den, takový chlapský den toho profesionálního sportu, či už je to materiálně, službama, tréninkama a vším okolo. Snažíme se jim maximálně dát co nejvíc, jak to jde, a co nejvíc přiblížit, aby viděli, jak to funguje u profíku. A jeden den se skládá z rozcvičky, kdy my si ukážeme specifickou rozcvičku pro hokejisty. Je to samozřejmě rozdílné, rozdíl se připravovat na atletický běh alebo na led. Takže my jim ukážeme, jak se správně rozcvičovat na ten led. Pak máme samotný led, který je první, pak je pauza, kde mají občerstvení kluci formou doplňkové výživy, biostyl, nebo teďka je tam občerstvení, bagety. A pak je další suchá příprava, kde si ukážeme základy stick handlingu, jak driblovat, plus nějaká ta odrazová síla, která je důležitá pro ten hokej a pro to, aby ty hráči byli rychlí. A potom druhý led. Po druhém ledu máme konec, takže za den absolvuji v podstatě suchý trénink, rozcvičku, led, suchý trénink, led. 4 tréninkové jednotky. Nemyslím si, alebo nevím o tom, že v České republice někdo, alebo na Slovensku, ponuka pro ty amatérské hráče tenhle profi přístup, takže my jim v podstatě ukážeme. Oni všichni dneska, když už ty lidi chtějí hrát ten hokej, tak každý vidí, jak hraje tady v Brně. Brno žije Kometou a všichni fandí o Kometě a každý by chtěl aspoň nějak fungovat, tak jak fungují ty kluci na Kometě, takže my se jim to snažíme přiblížit, jak to funguje v té extralize, jak to funguje a té profi úrovni, takže proto by měli přijít, že jim ukážeme ten profi přístup. Nebudeme se na ně koukat jako na amatérský hráče, který potřebují se učit od úplných základů, jak se učí malé děti, ale chceme jim to ukázat ten jeden den, i když jako pro trenéra to není jednoduché zastavit ten trénink, ale dá se s tím porvat a ukázat jim to, aby zažili ten pocit toho, že budou tam mít suché rukavice, mají tam všechno připravené a lidi tady kolem nich se starají, takže oni si užívají ten svůj chlapský hokejový den naplno. Dostanou profi přístup trenéra jak na ledě, tak mimo ledu a dostanou v šatně komplet výživu biostyl, dostanou občerstvení formou banánu, ovoce, mají tam k dispozici kávovár, takže je tam kafe, materiální vybavení formou pásek, tam v podstatě Pavel Utrata, který funguje jako kustod, který se o ně stará v případě nějakých potřeb. Takže on mezi ledama, když budou mít kluci problém, on sedne do auta, veme brusle, nabrousí. Po případě, kdyby se zlomila hokejka, nemá problém skočit do obchodu, donést tým klukům tu hokejku. Takže je tady v podstatě 100% o ty hráče postarané.